Vítejte u nás v kostele svatých Cyrila a Metoděje. Ještě pořád žijí lidé, kteří se zasloužili o to, že tento kostel stojí. Můj tatínek tady ministroval, když mu bylo 9 roků. A ještě pořád jsou další ministranti, kteří tady ministrovali. A my ti už jsme takoví ti starší pokračovatelé, protože my tady máme mnoho desítek ministrantů, kteří mají přibližně tuhle velikost. Tedy tu, kterou měl můj tatínek, když tento kostel byl vysvěcen. No a teď po těch 80 letech můžeme říci, že ten náš kostel žije. Když jsme tu farnost dostali, jenom proto, že tady bylo hodně dětí. A když se letos pan farář o Velikonocích rozhlédl, tak říká, a pořád to platí. Máme tady hodně dětí, jsme mladá farnost a proto tady můžeme všechny přivítat s mladým srdcem. Nejdůležitější ze všeho jsou Velikonoce a tím největším symbolem je paškál. A letos byly obzvlášť zajímavé, protože letopočet na paškálu se nám nějak promíchal a popletl. Místo 2016, jak už je to teď správně opraveno, tam bylo 2610. No a pan farář na to dobře a krásně zareagoval, protože říkal, ano, milí farníci, tak ať nám ten kostel do roku 2610 vydrží. Ale nejde o tu budovu, jde o nás, aby ti, co přijdou po nás, tady ten kostel zaplnili. A já jsem přesvědčený o tom, že v téhle mladé farnosti se to podaří. U nás byla takzvaná skrytá církev a protože moji rodiče byli odvážní, tak vlastně náš byt sloužil jako, dá se říct, univerzitní učebna a nejenom učebna, a tak jsem potkal mnoho takových zajímavých lidí a hodně jsem se naučil a získal jsem i nějaké teologické vzdělání, ale papíry na to nemám. Ale potom po revoluci jsem vlastně studoval, abych mohl dělat katechetu a akolitu. Tak, a jak jste dnes i viděli, tak ministrantem, zvlášť když je ministrantů málo, tak vypomáhám, ale Židenice jsou nádherný kostel, nádherné místo, právě proto, že jsou tady mladí. No a ať jsem chtěl nebo nechtěl, tak když bydlím tady v Židenicích, moji synové jsou žideničtí ministranti, žideničáci a my se ženou jsme vlastně tento kostel přijali za svůj. Protože jinde se ministruje jinak než v Židenicích, takže ministrovat mě učil ne můj otec, který tady kdysi dávno ministroval, když se ten kostel světil, ale můj syn mě musel naučit ministrovat se slovy, tati, u nás se to dělá takhle. A to je to nejlepší, co může být. No a tak to tady už tak moc často nepokazím, už to dělám po židenicku. Chci Pánu Bohu strašně moc poděkovat. Moji rodiče se hledali, až se našli. No a teď jsem zjistil, že ze třídy už jsem poslední, kdo má oba dva rodiče. Tak jak jsem zestárl já, tak moji rodiče nezestárli, jsou pořád mladí. A když jsem to teď počítal, tak mně vyšlo, že jsou spolu 63 roku. A protože oni teď dost často pobývají na Vysočině, tak jsem se na ně ptal pana faráře a on říká, máte dobrý. Vaši rodiče, když jdou z kostela, oni se pořád vodí za ruku, to je krásný příklad. Pro mě v životě velice znamenal pátr Stanislav Krátký. Kdysi v Husovicích, když jsem se narodil, tak se znal velmi dobře s mými rodiči a byl tam farářem. Bylo to na krátkou dobu, než ho zbavili státního souhlasu komunisté, než ho zavřeli. A já jsem měl to štěstí, že mě pokřtil a protože se s mými rodiči stále potkával,
tak se podařilo vytvořit takovou podzemní univerzitu, katolickou univerzitu, ve které mnozí našli i svoje řeholní nebo kněžské povolání. Se všemi úskalími, kterými je to spojeno, tak mohu být takovým tichým svědkem, protože jsem byl vlastně kluk v tu dobu, tak mohu být takovým tichým svědkem toho, jak se lidé vlastně prali o svoje povolání, když neměli ani nejmenší šanci, že by je mohli uskutečnit veřejně a ve prospěch lidí okamžitě. Někteří z nich to odskákali i svým životem. To je skutečně příběh, konec konců ta skupina těch lidí sahá až k člověku, kterého umučili v Bratislavě a který nic neprozradil. A já budu moc rád, když se na tyto lidi nezapomene. Ale vzpomínám skutečně na důležité zásady, které byly, protože v rámci té skryté církve byly různé pohledy a různé cesty, ale byla tam jedna velká věc a vzpomínám si, že jsme se vždycky modlili takovou zajímavou modlitbu, ke které jsme byli vyzýváni. Modlete se za to, abyste měli biskupy a abychom je poslouchali. A já jsem přemýšlel a říkal jsem si, no to je přece jasné, když budeme mít biskupy, tak je budeme poslouchat. No teďka už vidím, že ta druhá část modlitby byla velmi a velmi prozíravá, protože ku podivu i biskupové mají svoje chyby a někdy je těžké si říct, když má člověk ty chyby, tak jak ho mám poslouchat. Ale to si vždycky vzpomenu tady na tu modlitbu, ke které jsme byli vedeni. Ano, modlete se za svoje biskupy, abyste je měli, ale také se zároveň modlete za to, abyste je dokázali poslouchat. A tak mám velikou radost, když vidím, kolik máme teď biskupů, protože kdysi jsme neměli žádného. A když se stal kardinál Tomášek kardinálem, tak jsme to vlastně ani nevěděli, protože to bylo natajno. No a postupně po revoluci jsem velice byl rád, když i naše diecéze získala svého biskupa. Jsem rád, že ho máme. Víte, my jsme byli vedeni i k veliké odvaze. Když se stal třeba příběh nedaleko od Brna je Macocha, tam vzali 2 mé přátele a jednoho z nich před očima druhého hodili do Macochy. A samozřejmě jsme se to všichni dověděli. Ten smysl byl tyto věci se dovědět. Ono to pak mělo ještě horší pokračování. Ale v podstatě to byla pro nás taková výzva. Bojte se. Ten dopad byl přesně obrácený. My jsme si vlastně každý museli říct, jestli budeme poslouchat Boha nebo lidi. A my jsme dali tomu Bohu téměř všichni přednost. Svým způsobem to bylo jednodušší než dnes. Dnes je svoboda a na první pohled to nevypadá, že by někoho z nás hodili do Macochy. A je mnohem těžší si udržet, teď když se dívám na své děti, kteří komunismus nezažili, je mnohem těžší hledat mezi těmi různými nabídkami, které jsou ve světě, tak hledat tu správnou víru. Myslím, že na nás je, abychom jim to dosvědčili a řekli jim, že jsme prožili nějakou tu mučednickou dobu a že mezi námi byli mučedníci, aby na to nezapomněli. Ale oni budou muset sami najít tu cestu v tom novém světě, kde se mnohem hůř vybírá, protože mnohdy se vybírá mezi dobrem a dobrem. A které dobro je větší, které je lepší, budou muset posoudit sami. Já jsem se nejdřív na vysokou školu nedostal a šel jsem pracovat do lesa na různé dělnické funkce, které tam byly. Takové krásné místo, kde jsem byl dlouhou dobu, tak byl stavební závod Jihomoravských státních lesů. A díky tomu jsem se dostal po celém bývalém kraji, který měl 14 okresů, protože teď Jihomoravský kraj má těch okresů jenom 7. To byla vlastně ještě Vysočina a teď už a Zlínský kraj, tak jsem tam prožil krásných 17 let v lese a dálkově jsem vystudoval vysokou školu, lesnickou fakultu. A tak
přišla taková ta doba, ten rok 1989, 1990 a po 4 letech revoluce jsem potom se dostal do zastupitelstva v Židenicích, kde jsem byl nejdřív zastupitelem, potom radním, potom starostou. No a po starostování vznikly kraje a tehdy vznikl Brněnský kraj. Oni totiž v Praze nevěděli, jak ty kraje mají správně nazvat. Tak z nás udělali Brněnský kraj a netušili, že si lidé přejí, aby byl Jihomoravský. Tak jsem byl prvním a posledním hejtmanem Brněnského kraje a prvním hejtmanem Jihomoravského kraje. No a celou tu dobu, když jsem byl potom v politice, tak jsem měl možnost pomáhat lidem a to je takové to nejkrásnější, když má člověk možnost jim pomáhat a pomáhá. A v tom systému politickém existuje funkce senátora jako moudrého starého člověka, který má zkušenosti a přitom si v sobě udrží takové mládí, aby dovedl ještě něco říct k těm zákonům novým, které přicházejí. Ale je to přímo taková ta výzva, aby do této funkce chodili lidé, kteří mají nějaké zkušenosti a umí lidem pomoci. To je takový ten hlas poslední, který říká, pozor, tenhle ten zákon není lidský. Tenhle ten zákon je a pomáhá lidem, tento schválme, tento neschválme. To je ten úkol senátora a myslím, že všechny ty zkušenosti, které jsem měl, tak jsem mohl právě nabídnout v této funkci. Kristus chodíval vždycky na hory a my jsme tomu pořád nerozuměli. Teď už víme, že Kristus, když se chtěl opravdu uklidnit, sklidnit a být blíž k Bohu, tak vyšel vždycky někam do hor. Toto je naše Židenická hora. A na téhle hoře odpočíváme, odevzdáváme to, co je v nás a nabíráme tady sílu do dalších dní. Tak, 3 roky zpátky, toto byl hodový sloup. Toto bylo na hodech v Židenicích. A stárkům bylo líto jenom tak pořezat toto dřevo na topení. A tak slovo dalo slovo, domluvili jsme se i s farářem a tady se nám podařilo vystavět ten nádherný kříž. Ale ten tady není sám o sobě, jak vidíte, je tady nachystané světlo a to se rozsvěcí každý pátek ve 3 hodiny. Ať prší, neprší. Ve 3 hodiny v pátek se tady modlíme za město Brno, Růženec. A samozřejmě i za naši farnost. Ale když se tady rozhlédnete kolem dokola, zjistíte, že tady vidíte skoro celé Brno. My s manželkou jsme si řekli, že nám tady dobře. A tak větší část toho našeho společného života, nebo dá se říct skoro celé naše manželství, prožíváme právě tady. I po 33 letech, protože teď už to bude blízko 33 let, ať to nemusíte počítat, tak že udržovat dobré manželství, dobrý vztah k manželství je to nejdůležitější, co takhle ve své rodině cítím. A chceme tím být příkladem i ve farnosti, i v Židenicích jako takových. Říkali jsme si tuhle s manželkou, co všechno jsme při výchově zvorali a pak jsme si řekli, no ale tak něco se nám povedlo, tak jsme přemýšleli, co se vlastně povedlo, co se nepovedlo. Tak jsme se zamysleli, jak jsme se snažili ty děti vychovávat, aby byly lepší než my, ale to nejde. Ta poslední zásada, kterou chci sdělit úplně všem, je, přišli jsme na to, že ať děti vychováváme, jak je vychováváme, stejně to dělají po nás. A to je ta nejkrásnější věc, že vidíme, že někdy jsme i spokojeni s tím, co dělají, tak si říkáme, no, ani my dva nejsme ideální na světě, a Pán Bůh si s tím nějak poradí.